samozřejmě to nebudeme nějak zvlášť natahovat. Zajímavé zhodnocení obou kluků a Melouna, který vlastně říkal to, co ty, že ty takedowny můžou unavit a možná to rozhodli vlastně právě u toho prvního zápasu s Honzou Jankou. Ale pravděpodobně se ještě nějakých více takových zápasů dočkáme, kdy to někdo na takedowny bude zkoušet. Já si myslím jako, protože jinak je těžký rozložit tu sílu. Člověk musí fakt třeba dát ty 2-3 takedowny, nechat to bejt a ty MMA zápasníci tam ještě budou. A třeba v tomhletom dalším zápase určitě očekávám nějaký takedown. Tak, jdeme na to, protože se nejvíc těším, David se těší na svého kamaráda a částečně i svěřence, dá se to tak asi svěřence říct. Svěřence a trenéra v jedné osobě. Chotěnovský versus Krištůfek. Lukáš Chotěnovský a proti němu Láďa Krištůfek. Souboj dvou velmi zajímavých borců. Jeden z MMA, druhý z tajského boxu a K1. Chotěnovský je v MMA zatím neporažený, má to 4-0, je teprve na startu své možná velké kariéry. Navíc už má za sebou poměrně zajímavou zkušenost, když byl na zavřeném turnaji UFC jako trenér Davida Dvořáka, který je na něj hodně zvyklý. Na mém sportu mě nejvíc baví překonávat sám sebe, překonávat své limity, ta denní dřina a pak ta odměna v kleci. Lukáš je jako většina kluků u nás v gymu velmi disciplovaný, ví, co chce a jde si zatím. Od projektu Underground očekávám zviditelnění a to, že můžu poměřit své síly se skvělými postojáři. Soupeř je čistě postojář, takže když by bylo nejhůř, udělal bych mu letecký den. V jeho cestě mu totiž to bude stát Ladislav Krištůfek z Lana Gymu. Krištůfek je vynikající thaiboxer, který se v průběhu své kariéry neustále zlepšuje a stále překonává limity, které jsme si mysleli, že už jsou jeho hraniční. Tajskému boxu a K1 se věnuju přes 11 let. Jezdil jsem na různý mezinárodní zápasy na soustředění do Běloruska, kde jsem trénoval jakoby s hvězdama. A nebyl jsem bitej pro nic za nic, abych tady prohrával. Krištůfek se nebojí ničeho. Od tohle zápasu očekávám velkou přestřelku v postoji, ve které možná nakonec zvítězí to, že Chotěnovský bude moci pomoci prací na pletivu a také takedown. Soupeři můžu zkázat jen to, že MMA je jiný svět a teď to poznám. Chotěnovský versus Krištůfek MMA proti stand-upu právě začíná pod pravidlami Underground. No a je to tady. Láďa Krištůfek začal poctivě trénovat nástupy do takedownu, obranu proti ním. Je to mezinárodní šampion Rakouska v K1. Je to také evropský šampion Vako z roku 2016, nebo poháru Vako. A profesionální šampion České republiky Muay Thai z roku 2015 samozřejmě. Krištůfek s každým svým dalším rokem kariéry je lepší a lepší. Je to jeden z mála bojovníků, který se neustále dokáže zlepšovat. A já, protože jsem chodil hodně do Lana Gymu, tak jsem ho měl nakoukaného a vždycky mě znovu překvapí, jak dokáže překračovat limity, které jsem si myslel, že jsou pro něj už tak nějak zastropované. Jako občas to ty zápasníci mají, on sám jim v medailonku říkal, že hodně cestuje, že má i mezinárodní zkušenosti a to za mě dá jako těm lidem strašně moc a určitě to bude chtít prodat a ukázat. A pokud říká, že tam něco tajného má, tak mi to teďka řekni, ať to tady můžu říct taky. Abych to křičel ještě na svého kamaráda z All Sports Academy, který nastoupí po Láďovi. No a tady je jeho soupeř, Lukáš Chotěnovský, zatím bez přezdívky, v 27 letech, proč je to tak? To vůbec nevím, no, jako něco prostě u nás je to Luk, takže možná po tomhle večeru se dočkáme nějaký dobrý přezdívky pro ně. Amatérský mistr České republiky z roku 2017, třetí z mistrovství světa v Kazachstánu. Co jsou jeho přednosti? Tak kluk je jeden z komplexních zápasníků, že není vyhraněný ani do wrestlingu, ani do postoje. On se dokáže práce všema, chodí spárovat i s Lubošem Lesákem, který se taky představí. Takže má zkušenosti s dobrýma postojářema, má i hodně amatérských zápasů. Vím, že má od zápasu více jak 10 amatérských zápasů, takže těch zkušeností má hodně. Plus se mnou jezdí všude po turnajích, po závodech,
takže poznal to, co je fakt high level, i v Brazílii si zatrénoval s místníma borcema, takže Lukáš je rozhodně připravený na tenhle zápas. Trošičku mi teda vylítla tepovka už. Jo, no za malou chvíli to bude ještě horší, kamaráde. Už budu chtít ručník a otírat se. Tak, máme tady stejný věk, vejškově na tom Lukáš Chotěnovský. A co se týče zkušeností, tak Ladislav Krištůfek má sice skoro 70, nebo má přes 70 zápasů v postoji, ale Lukáš má 4 profesionální zápasy v MMA, má hodně amatérských zápasů v MMA, plus i jiné disciplíny. Zápas tentokrát znovu ve váze do 70 kg. Pojďme si představit oba muže, kteří se představí v následujícím zápasu. Nejprve Modrý roh. 27 let, 176 cm, 70 kg na váze. Lana Gym Praha pod trenérem Viktorem Petrlíkem a Dominikem Luxem. V thajském boxu a K1 má na svém kontě 42 zápasů, 31 vítězství, 4 KO a 11 porážek. Mistr České republiky a také mistr světa organizace VKF v modrém rohu Ladislav Krištůfek. Červený roh, 27 let, 181 cm, 70 kg. All Sports Academy pod trenérem Patrikem Kinslem a Petrem Šléglem. V MMA 4 zápasy, 4 vítězství, z toho 2 ukončení KO a 1 submise. Mezi amatéry mistr České republiky z roku 2017 a také třetí z mistrovství světa z roku 2017 v Kazachstánu. V červeném roku Lukáš Chotěnovský. Borci, pojďte na střed. 3 kola po 3 minutách, pravidla jsme si řekli v šatně, poslouchejte moje komenty. Podejte si ruce a běžte k trenérům. Tak, máme tady začátek prvního kola. Chotěnovský se bude snažit takhle držet střed a být rozhodně aktivnější. Seznámení Ládi Krištůfka s těma malými rukavicemi a pokus o to ubránit ten takedown. Single leg. No, docela úspěšně to brání a tohle takedown nebude. Tady není ta kontrola na zádech, tak jak jsme ji dohodli v pravidlech. Pěkná obrana od Ládi Krištůfka. Má tady boxera vynikající, bych řekl až. Musel se ubránit single legu, pak tam Lukáš přecházel i na double leg a obojí zvládnul ubránit. Chotěnovský byl podle sázkařů na typ sportu velký favorit. Ale Krištůfek jim teď možná dává trošku nervozity. Mně ne? Ne, ty máš na Krištůfka? Ne, nemám. To nemám. Ale věří, že to byla jenom malá záchvěva jeho obrany. Dobrého výkonu obrany. Polovina prvního kola, hezký zvedák od Ládi. Rychlý low kick. No a znovu dobře vysproluváno. Přesně, jakmile nevede první akce dotažení takedownu, tak je to zastaveno. Je vidět, že Ladislav Krištůfek se fakt připravoval na ty takedowny a zatím tam je 100% v té obraně. Měl tam Eldara jako trenéra. Teď. No a znovu to ubrání.
Chotěnovský se tady asi nenechá uškrtit přes ruku. A pozor, tak dokonce se Láďa Krištůfek snaží o takedown. Aktivita. Tak to je velké překvapení. To koukám teda. Čistý, no a to je ta věc, které já jsem viděl a nechtěl jsem to říct dopředu, že něco takového vyzkouší, že zkusí zaskočit Chotěnovského právě tím, protože Eldar Jakuza mu postavil ty tréninky v poslední měsíci, teď ale tvrdý úder, který Luke, jak mu říkáte, trefil. A nepříjemné koleno. Tak krásné první kolo a... Moc hezký a za mě teda pade na pade tohle kolo. No. Ať jsem zaujatej, tak nevím, komu bych ho dal. No, necháme to na bodových. Kteří se budou muset rozhodnout. A nebo dát samozřejmě remízu, což v tomhle zápase mohou. Tady je ten pokus o takedown. Tam to trochu vypadalo, že si pomohl o to pletivo. Otázka je, jak moc to... brutální. Čekal jsem, že to bylo víc, jako musím říct, že... Otázka je, jak moc to ten takedown ovlivnilo. Mm-hmm. Tady jsme viděli pak dobrý zvedáč přední ruky u Krištůfka, ještě jednou z druhé kamery. Tam hezky vychytal pohyb Lukáše. No, je to velmi zajímavá bitva. První tříminutovka za námi, tohle bude ještě hodně velký sprint. Pokud budou furt pokračovat v tomhle tempu, tak rozhodně bude rozhodovat tenhle zápas kardio teda. Skočené, takové poloskočené koleno pod žebra. Hezky ze strany. Dobrý low kick. A tvrdý loket, kterému se Chotěnovský možná vyhnul, tak tady vidíme. Rozhodčí rychle přistupil ke Krštůfkovi, který se chytal toho pletiva. Je to samozřejmě pro bojovníky mimo MMA prostě naprosto přirozené. Když člověk cítí už trochu ztrátu té stability, tak se chytá všeho možného, aby nespadl. Ale v pravidlech je, že pak, když to chycení pletiva jednoznačně zabrání tomu stržení, tak ten takedown bude uznán jako dotažený. To znamená, že bude vlastně ten bojovník pokutován takedownem a neboli třemi signifikantními údery. Další dobrý, dlouhý zvedák z té přední ruky. Chotěnovský kontruje low kickem. Tak asi vyrovnanější zápas, než se původně čekalo. Teď tam šel Krištůfek zadním loktem. Pěkná zadní od Lukáše. Ale přesně tak, byl to Chotěnovský, kdo trefil. Další dobrý sprol a znovu... Otázka, jestli uznaný není? Ne. Nebyl. Musí to být na zádech, vlastně do pozice, tak jak jsme v MMA zvyklí. Sedět na zadku ještě nic neznamená. Dobrá kombinace, Ládi. Všechno zavřené kolenem. Zas tam to vypadalo trochu nadržení pletiva. Tohle už by takedown být měl asi. Ano, kontrolovaný takedown. Láďa Krištůfek stále zkouší low kicky. Krištůfek vypadá, že začíná mít problémy s kardiem už. No tak je to ta obrana těch takedownů, to vstávání. To přeci jenom není pro tyhle ty kluky vůbec hřiště, na kterém jsou zvyklí hrát. Hodně postojářů tam jenom čistě spadlo, nechali se hodit, ale Láďa Krištůfek v každém takedownu stává a snaží se ubránit, takže to stojí hodně sil.
Patrik Kincel velmi decentně koučuje Lukáše Chočinovského. Dobře pod kontrolou. Malinko Greg Jackson. Oh, naskočená zadní. Čověče, tak je to dramatický zápas. Tohle, no nevím, fakt nevím, jakože ten takedown asi to rozhodnul to kolo. Za mě bych to dal spíš Lukášovi, ale otázka je, kolik tam přesně bylo těch signifikantních úderů. Protože ten Láďa Krištůfek mě přišel o malinko aktivnější a že i víc natrefoval. Mm-hmm. Tady se na to pojďme podívat, co se dělo ve druhém kole. Loket, který jen tak tak vlastně líznul. Minul, líznul to temeno hlavy. Pak tam přišlo lehké podržení se klece. Zájemná přední, kde Krištůfek byl tvrdší. A tady to ponoření se. Škoda, že ten Lukáš to dal trošku z větší dálky. Možná, kdyby byl malinko blíž, tak by mu ten takedown líp vyšel. Tak jdeme do třetího kola. Přestřelka předních rukou. Lukáš teďka bude chtít určitě na dlouhou vzdálenost, oťukávat si tou přední a kontrovat. Znovu to Krištůfek fantasticky ubránil. Ale tak nakonec. Dokončený takedown. A tady říká správně, možná Dominik Lux, to bych pochyboval. Ale tak je to na rozočím. Pěkný háček a krásný takedown. No, druhý v kole, Chotinovský teď strhává. Zápas na svou stranu pravděpodobně. Je to tak? Ten Krištůfek má velkou výhodu na kratší vzdálenost, tam je daleko tvrdší, takže Lukáš se to bude držet na vzdálenost a pokaždý, když k němu bude chtít přiskočit, zkrátit tu vzdálenost, tak to bude házet. Tohle to byl ubráněný takedown. Krásná levá na bradu a je tady počítání, ze kterého se Lukáš snaží rychle postavit. Ještě tam informuje rozhodčího, že dostal možná mezi nohy a nevnímal Krištůfka a je tam hozený ručník. Tak tohle je velké překvapení, které právě Ladislav Krištůfek doručil v oktagonu ve třetím kole. A jak už to tady bylo několikrát, ten modrý roh ve třetím kole otáčí zápasy. A toto byl za mě zápas, který už se teďka vyvíjel skvěle na stranu Lukáše. Tak, podíváme se na to ještě jednou, ale Lukáš tady udělal obrovskou chybu, že se pustil do té přestřel. A tam tady chytil krásnou levou, to bylo OK, tam to bude, se může stát. Tam bude problém něco s nohou. Mezi nohy si neustále vlastně šahal, tady to uvidíme ještě jednou. Ale já jsem neviděl, že by tam... Podle mě to, protože vím, že Lukáš měl problémy s třísly, tak to podle mě bude tříslo a podle mě i ten ručník. A tady je ta druhá kombinace. Tady je ta druhá kombinace, kdy Krištůfek, boom, znovu ne. Ne, ještě ta první. Tak to je ta první, pojďme ale na tu druhou, pustit si ten úplný závěr. To druhé počítání, které tak ještě nám ho režie nabídne později. Tak Lukáš Chotinovský udělal chybku, byl na chvíli vypnutý a v tu chvíli, kdy to tělo asi nekontrolovaně padalo k zemi, se to zranění trošku víc obnovilo. Asi obnovilo, no. Přesně tak, jak fura zápasníků má s tím letním problém. Sám Krokop v jednom zápase, kdy byl knockoutovaný, si spadl na nohu a měl z toho... A tohle je vlastně ten závěr. Tak podle mě tam bude to tříslo.
Dámy a pánové, po minutě a 44 vteřinách třetího kola vítězí KO a do druhého kola postupuje Ladislav Kristůfek. No, Ladislav Kristůfek, jo. Pěkný závěr. Tak, Láďo, gratulace. Ještě nikam nechodíme si rozhovor. Fantastický výkon hned z několika ohledů. Za prvé, ty jako tady boxer, neskutečná obrana proti takedownům. Kde jsi to vzal? Tamhle od toho pána, Dominik. Trénoval jsem to asi jenom 3 týdny, já jsem předtím vlastně nikdy to nedělal, takže jsem se teď věnoval hodně té zemi. Chodil jsem i na brazilský, jen tak okrajově. A Dominik nás připravil na tady ty pravidla přímo. Jakoby. Měli jsme žádný extra páky, spíš obranu, takedowny a sproly a nějaký underhooky a tyhle ty věci. Skvělá práce. V čem byl Lukáš Chotěnovský nejtěžší soupeř? Co tě vlastně nejvíc z jeho strany bolelo? Tak bolelo. Párkrát jsem tam sežral přední direkt, ale s tím jsem jakoby nějak tak počítal. A nejvíc nebezpečný byl v tom, že mi tam nasazoval ty takedowny. No, on spočítal s tím, že já to nebudu dávat, že jsem postojář a naštěstí to nějak takhle dopadlo. No, dopadlo to víc než dobře. Ty jsi asi cítil, že jsi přitlačený zády ke zdi, protože ty 2 takedowny ve 3. kole, zdálo se, že ti ten zápas utíká mezi prstama, jak se říká, a vrnul se z útoku a 2x za sebou skvělá levá. Mně už nic jiného vlastně nezbylo, že jsem věděl, že prohrávám, tak prostě už jsem samozřejmě nakryl tu hlavu a nějak to tam padlo, no. No, nějak to tam padlo a 30. května tě uvidíme znovu v Octagon Undergroundu. Těšíme se na to. Fantastický výkon. Ladislav Kristůfek.